tebe, tak se musí pochválit. Zdar, Řeďo. Jo. Ty jo. Jdu za tebou. Tu z toho jít z obchodu. Já jsem rád, že vidím, kamaráde. Kudátor. Ty ho, jsi nějaký chcíplej dneska. Jsem, no. Já jsem dneska nabejkovaný, ochu. Jo, a jsem chtěl, že schutné depka. Depka, hochu, jsem to dlouho nestalo. Počasí nebo co? Ale ne, tak ani ne kvůli tomu, že vypadl Gatecrasher, jo, ale sousedka se mi odstěhovala, kamaráde, koukám z okna, nějaký šrumet jsem slyšel, víš? No. A přijel nákladák a najednou prostě naházela věci do nákladáku a odjela, nevím kam, nevím proč. Ale když se mnou ani rozloučila, řekla nic, jestli jsem něco provedl. To je taky divný, ne? Akor dneska je ten den dětí, jo, to mi dala pěkný dárek, to ti teda povím. To teda jo. A tak si takhle jako přemýšlím a teď člověče, jak přišel, jak se mi zvedla trošku nálada. Já bych to šel nejradši někam rozchodit, víš? Jako, no, někam. Ty člověče, no tak půjdem na nějaký vejšláp. Vejšláp, to víš, že jako procházka, no. To půjdem, zbalíme cancáky a půjdem na to. Jako myslíš na vandr, že bys no, na trém. Na trém, jak za starých dobrých časů. Těch, no. A kamaráda, ty jsi mě zlepšil náladu teda. Hele, a kdy vyrazíme? A můžeme hned, člověče, já jsem nabejkovaný, hochu. Musíme rozmyslet, kam půjdem. Ty jo, co vezmeš ty, co vezmu já. Víš, aby jsme na to byli připraveni. Já nic nemám, ale tak něco vezmu. Ty nic nemáš, hele, něco vemeš, super, no. Já něco mám, tak to vezmu taky. A co nemáme, to nepotřebujeme. No jasně. Paráda. Kámo, tak to je skvělý nápad, to je skvělý, no úplně, úplně, Kudátor! Dobře. Jsem abnormálně inteligentní, mám cosi do sebe. A ve škole jsem těžce prominentní, finance výdaje neřeším. Nejsem žádnej hlupáček, mám poznávací znamení. Pošlu ti příbalovej letáček, jak má vypadat správná blondýna. Vysoký potyrtěnka kabelka, nosím se jako modelka. Vysoký potyrtěnka kabelka, nosím se jako modelka. Jsem blondýna, pocházím původem z Londýna. Jsem blondýna, můj táta je 5 muži kolína. Lámu si hlavu nad tím celý den, jak je to možný, že jsem celá Paris Hilton. Vidím to ještě tak na týden, na 2 roky a možná i více. Dívám se na obraz koupelně, ta ženská na něm se mi podobá. Vypadá fakt úplně stejně, jsem blbá, vždyť je to zrcadlo. Vysoký potyrtěnka kabelka, nosím se jako modelka. Vysoký potyrtěnka kabelka, nosím se jako modelka. Jsem blondýna, pocházím původem z Londýna. Jsem blondýna, můj táta je 5 muži kolína. Jsem blondýna, pocházím původem z Londýna. Jsem blondýna, můj táta je 5 muži kolína. Blondýna. Já tam přidám. To tam celý neházej, to nachytne od toho Vajgla. A koukám na tu placku, víš? Ale tak teď nám dohrál ten vítězný Livit. Ty jsou dobrý, no? Jsou dobrý, no. No nicméně, tak jsme se k našemu plánu.
Hele, takže, já bych jel cajdákem nějakým, ne? Silově. Pojedeme autobusem, ne? Bych jel cajdákem a... A pak půjdeme ještě kousek pěšky, ne? No jasně ne, když to budeme mít daleko, tak si ujdeme a víš co, nějakým cajdákem, kovbojákem, stylově, jo, žádnej rychlý. Takovou lokálkou. Přesně něco na lokál sebou a já bych teda z nějaký ty zastávky, z nějakého velkého nádraží, ne, to by nebylo stylový. No, teď tady máme hnedka u toho řepy, viď, tady. Pravdu víš, Kobroučku. Dobrý, no a kolik bychom jeli? No, tak já nevím, tak já bych jel, se s tím do té kopí. Jo? No. Tak si se řídíme kopí? No. Kolik máš? Já mám 5:30. Jo? Já mám 11:30. Já jsem to před lety zastavilo na 12 a furt mám 12, jo? No, ty se s těma bobulema, viď? Občas. No, ale co? No, musím kvůli manželce. Jasný. No. Takže hele, sejdeme si kopí a... Sejdeme se na nádru. Až se s tím dotkne kopí. Snow covers land when little snowflakes cling on my lashes and your hair. Kids on a pond run and smile, skating. I put my hand to your pocket, smiling. I feel like in winter kingdom fairy tale. Love the winter in the highland when the snow cracks under my feet, when the sky is blue, when I feel fresh wind on my cheek, then I am living. 1, 2, 3, 4 little snowflakes fall into my head, and I am living in the highland.
jako jazyk stále naráží, na koleje vykotlaný. Kobrouši, kde seš? Tyhle, tady jsem, Ježíš, co děláš? já jsem úplně mimo, víš, jak dohráli teďka ty 3 mimo. No, Tady sleduju, víš. Upadli na sebe, hele, vypadly ty kámen, žlučové. A jo. To mě bude chybět. No. Ale tak už jsem teda přemýšlel, co si sebou vezmeme, ty už taky něco máš? To, něco málo, jo, no, tak, Ale tak balíme cígo ale cigo, probereme to, tak skoč pro kombajn. jo, Zabalíme, uvidíme, jo? já pro něj letím, no. To šlápni, ať vidíš kousek světa. Dáme cigo. Jo, dobrý, kombajn jsem vzal, Tak to uval. něco ubalím. To bude brčko, dobrý. Máš noviny? Nemám, akorát mám ten kvalitní hajzopapír. Tak to jsem foukni. Super. Nemám, ale to je v pohodě. Dobrý, a tak co? No hele, máš Kanady vůbec? Mám, Kanady se vezmu, jo, Kanady a co bych si ještě měl vzít? No, nějaký ten bagr, ne, se dává ještě do Kanady. Bagr na co? Ale ta žraní, ne? Aha, dobrý, tak Kanady, bagr, to se budu pamatovat. To kremové, ne? Já prostě tě vezme nějakou kytaru, víš, aby jsme se mohli, ta romantika, víš co, večer, bude praskat oheň, jo. Popečem nějaký ten bůst, Ne, něco vymyslím, jo? Nějakou muziku vezmu. Dobře, hudbu se teda starat nebudu. Ne, dobrý, pojď, tak se pamatuju. zařídí. Paráda, tak to ubal. A už se u ní hubám. A? Díky. Ježiš, ty jsi tam nenasypal tabák. No právě, koukám do Říkáš, toho. že to mám nějaký plitký. No nic, tak znova. Čeče. Tak, je to tam? Dobrý? Že to mám, tyjo. Hele, jako bro, pust tam ještě ten Black Bull a já se domrknu na ten bagr, jo? Jo, tak já tam pustím ten Black Bull. Tak zatím. Jo, čau.
ty latrínu nebo něco? No, tady mám, vykreslil seku. Já se nebudu dívat. A to je dobrý, vole. Ale tak zase jsme pesňáci, že jo, tak budem kakat tam za pařezem. Hele, ty budeme vůbec spát. No, ty vole, já bych normálně, nebudem jak masňáci normálně, No, někde v tom hotelu nebo to. Vypát. To počírák, ne? Dobře, počírákem. Počírák. Paráda. Nezapomeň se vzít tele. Jo, A vezmu. A samozřejmě nějaký futrál na spaní, jo? No. Dobrý? Pohodě. Hele, tak až se vykadíš, tak to splátně, jo, tady jsou kýble, jo? Jo, dobrý. No. Tak jo, tak zatím čus. ty Big Ole pile? Ty noři nebo já něco? Tyjo, to si mám vzít? Teď furt jako ať si vezou nějaký tele. Že to je přibitý zas. To by mě Máňa dala. Nebo nedala. Dobře, Frantu si nevezmu. Teď zůstane.
Paráda, hele, kde jede ten dostavník náš? 1678. Já doufám, že jsem přišel správně, protože ono se zatáhlo, tak nevím, jak jsem s tím stínám u toho kopí, víš? Jako, ale víš, že jsme tady, hele, to není podstatní, kolik to je. Ale víš, že jsme tady, počkáme si, ne? Úplně v pohodě, hele, všechno mám. Boží Kanady, akorát teda vezmu si až do lese, protože oni jsou mi malí, a to nevadí, jo? Dobrý. No, bagr jsem taky vzal teda, jak jsi říkal. No, to pěkně najíš. To říkala z Kanady a bagr, ne? No. Že oni to nosej ty trampové, Nosí, ne? no. Hele, vzal jsem tu ušárnu, Jo. akorát teda vůbec nevím proč, jako, jak tam do toho tpou ty věci, jo? Ale nic většího, jako s většíma ušima jsem ho nenašel, no. No. Ale co je, voříšek, tu teda vůbec netuším, já jsem to doma zkoušel. Jsi říkal, že budeš spát pod čirákem. No. Ale zehnal jsem No právě, a tak jako zehnal jsem největší čirák, který jsem doma našel. A tak mi řekni. To je ono? No. To říkal, že budeš spát pod čirákem. No. A teď si vím, že volích co jde 20, 30 a všichni spí pod čirákem, člověče. Já jsem se pod ten čirák nevešel sám, tak jsem zvědav, jak pod tím budeš spát. Uvidíme, no. Ale nebude masňáci, ne? Nebudem žádný masa, žádný grinohorní. No. Jaký to? Prostě ale po čiráku to vole. Jasně. Jídlo mám, sebevědomí mám, nějaký drobný, no. Jsem vykostil z prasátka. Tak paráda. Takže doufám, že jsem nic nezapomněl. Jo, a jak ty jsi na tom? Tale? Chutele, člověče, Máňa, víš co, ona to má na zdi akorát, tak nic, tyjo, nedopadlo. Že, ale jak ta kytara? Jako bez kytary to není ono. No, hele. To pošlefuješ. Muzika je, hochu. No, ukáž. Mám ten Walkman, jsem vzal. To je hezký. Baterku, jo. A máš nějaký ty? Kagety, jako do toho? Jo, mám toho, víš, novýho Babidaňka. Vabio, no nekecej. No, Jo. to pak můžem pustit. Ty vlaku by mě zajímal. Pelmel? Pojedeme s krásným vlakem. Kovboják Pelmel. No. Potřebujou v uších otázky zním. Kompromis nechci znát a náš vztah rozbourat, všechno na špále dát. A tak z očí sůl rychle vyštíme a všechno zášť na mě vyplivej. Já stojím jak velký bláznivej, já nechci dál, kompromisy dál. Zbývá jen věcí pár, to si do kufru dát a pak zavřít náš krám. Slova do prázdna jdou a mě jenom zdržujou, to ti najevo dám. A tak z očí sůl rychle vyštíme a všechno zášť na mě vyplivej. Já stojím jak vůl, velký bláznivej. Já nechci dál, kompromis ti dát, tak všechno už máš a svou cestu znáš. Teď sebe svůj plášť a dveřma zabouchej, tak všechno už máš a svou cestu znáš. Teď sebe svůj plášť a dveřma zabouchej.
klasika. Víš, kamaráde? Ty vole. Než si dáme to loko, tak si dáme loko. Tak loko? Loko, to ti byl vejšlap. Teda ne, že by mě nebolely nohy, ale jako jsem spokojený, fakt. To je výborný. A mi se taky líbí, člověče. Akorát nemohl jsi jako najít lepší místo než to na hřbitově. No tak já jsem do té GPSky dával jako to, posada u mrtvýho havrana. Takže no, nás to dotáhlo sem, tyjo, víš? Prostě se nedá věřit tím satelitům a tak. Prostě musíme se spolehnout na tu přírodu, nedá se nic dělat, kamaráde. Ale jako broušku, já nevím jak ty, ale po té cestě kapinu vyhládlo. Já bych taky něco zbufnul. Já jsem vzal doma. Čeče, to budem maštrek, make. Máš bagr? No, dobrý. No, podívej se. Ty vole, co to je? A teď tam není maso. A bude to prázdný, člověče. No. To nic, ale... Nebudem žádný masňáci, uděláme si vývar z tlapek, ne? No tak to, V pohodě. to se zbuf. Ty vole, to se nadlábne, víš? V pohodě, no. Jsem zvědavý, jak se tímhle s tím najím. Lidi, sádu vařit a pust tam něco, jo? Jo. Tu na to, jo? Kazetu mám tady. Tu má ušitou z hadích kůží. To je paráda. To bublá. Udělat jsem tady běžel, Udělat co na tom biatlonu, víš? Ale kopříku. Cítíš ten vzduch, jo?
taky tě to jako naplně uspokojí, víš, taky to, ten čerstvý vzduch, prostě les, ty jo, sem tam mravenec proletí, tady proběhne ještěrka, víš co, to je paráda, kamarád. Koplo, ale já vím, ten vejšla bychom neměli šedit, ale ono začíná pršet, no. Měli bychom to vzít zkratkou asi. Asi No, tudy, ne? ta je dobrá zkratka tohleto. To víš, že... No, vidíš to? Ty jo, dobrý, to je vůle. Hele, ježišmarja, já tam nechal cigára. Počkej, já se vrátím. Jo, dobrý, počkám. Sakra, kde je? Řeťo, kde seš? Sakra, kde je? No kam šel, tyjo? Řeťo, kde seš? Řeťo? Dívej, sakra!